An alcohol choice, yeah. Takže určitě ho rád já vám podržím jedno pivo na chvíli. Tady vám něco nabídnu, to je na ženicha na nevěstu. Hned teď? Hned teď, okamžitě, bez váhání. Ženich se zdrží. Ženichu? Ženich přidá tady... Ženich toho bude mít dneska dost, takže přidá tady Vítkovi. Tak teda na ty dva? Na ty dva, až tím to jde. To je co? Jabko, no. Tak, ze zahrádky. Dobrý jabko. To píš. A opravdu domácí. Jo, jo. Skvělý. Vynikající. Jo, Draho se mě ptal právě, jestli ho má. Protože tady je 50%, na ty druhé je skoro 80%. A všechno živé, oni to měli na Hromana. Oni to všechno stříhali a třídili, jo. Tak já říkám, že to by nedala vůbec. Pojďme. Ty máš mě na svědomí. Instagram. Takhle to dělá u nás. Jo, super, bude to nahrané. A jo, vlastně. Dáma. To byl dvojťák, panečku, ty vole. Kdybychom dělali reklamu, já se omlouvám, tady byl takový nějaký malej. Ne, ne, nevěsty a ženicha. Tak vítáme vás u nás. Já hleda tak vodu. Hleda tak vodu. Já si, tohle by mi asi neudělalo, dobře. Počkej. Mám to říct posu, jo? Ondřej, dáš si se mnou? Žrali už ještě na to. Já tě tam vzadu polipře. Aby si to ještě nerozmyslel. Spíš Marťa, až ho uvidí. Já si tě beru. Co jste říkali? Dobrovo, lidě. To je moc dobrý. To jsou domácí. Tak se jde ještě jednou. Ještě jednou. Dobré nožky. Ne, ale my už máme náskok, takže jako... Co je? Pozor, zrada. Technika. To ale natáčí furt, Drahoš, tam to furt běželo. Jde to dál, tak až to jde na věky. Máš výraz vítěze. Dobrý. Se potřebuji zbavit dalšího talířu. Já jsem Roman Brácha nevěstí. Ahoj, večer. Já je znám vlastně z práce. Já už jsem si vítána několikrát. Ale my se budeme vítat do té doby, než se začneme loučit. Ne? Za chvilku. Jak je to s váma? Já měl teďka. Nebudete se přivítat? Pojď se přivítat ještě jednou. Já už jsem se jednou vítal. Málo, ne, jednou ne. Je málo. On ale fakt nemůže. Fakt ne. Jak to, že nemůžeš? To, později. Ze solidarity. Později si dám ještě. Po obřadě. Ať to zvládne. Soli. On to musí. Ještě jednou mi řekni to slovo soli, můžeš, co? Já to nemůžu ani říct. Soli. Solidarita. Prej, no. Oni mají ode mě zakázané, to moje děcka. V obě asi ne, ale. Obě ne. Tak, a kdo si dá u vás tam prdlu? Dáš si u ty? Nebo táta? Za tačku. Já si dám jenom s panem DJem, jinak ne. Jinak já nepiju. Já jsem zvědavý, jak se všichni tady tři natočíme u panáka. To se zvědav. Jej. Tak. Počkej, ty jako to bereš? A ty jak to vezmeš tou rukou? Počkej, děkuji. Já už tam máš tam prdlu. Já chci nějakou menší trošku. Však to jsou menší všechny. Jsou všechny malý. Ahoj. Na zdraví, kusy. Na zdravíčko. Nechci to kazit tady všem, tím záběrem. Výborná je.
Co vidíš, prosím tě? Tak to je možný, to je možný. Jak včera vypadal, dneska má... Ale jak včera vypadal? No, dneska to má na svědomí. Já budu bublí fukovat. Co to je? To je bublí fuk. No, jenom jim dej, holkám. Jenom jim dej. Ježíš Maria. Já nestíhám zavadovat tyhle teďka. To bych chtěl takovou maličkou jako špičku. Kdybych to věděl, tak jsem si vzal takovou tu špičku, jak mají. Tak já si to pasnám do ruky, ať to budu dojít. Ale já bych rád, ale nemám co. Hm, to je přesně ono, ty vole, už to tam. Asi tu flašku asi nemám. Já jsem si měl vzít takovou tu špičku do kapsy doma. Víš, co myslím tam? Ale i vás. No. A bylo to úplně v klidu. Zeptáme se lenčí. Zeptáme se lenčí. Tady Tomáš Kuhau, říkal, že jeden má pana. Kamže to pro... Nazdar Sokole. Nazdar. Děkuji. Děkuji. Dobře. Nechce mě být. Ahoj. Tak, Kazdar. Ještě pořád si to nerozmyslel. Ne, tak ne. Ne, to je dobré. Kdybys mi tam dal nějakou... Jsou všechny stejný. No, tak ne. Hele, dívej, tady já ti ještě trošku odleju. Ne, tak ne, hej, ne. Dívej se. Tam to vydrží. Kudy, aby to zase zhaslo. To je to, ale to máš aj doma. Ne, to je tak na hajze. Na chlast? Jo. Chce se to dívá, no? Jo, ano, ano, ano. Jo, ráda, děkuji. Štafy nejdobrý. Manželka ještě může pít alkohol? Já nemůže. Ne, pije Tom za mě. Právě, že už nemůže, tak to já to... Máš rád věc. Ježi, to musím... Toho by se chtěl dožít. Tak to je někdy. Jako z mé strany, jako tam, že by jako někdo šťastný. To ještě další. Prdeli, no. Tak. No to věřím. Jo? Já už se dostala podmínku a jsem říkal, já vás si na vás počkám a dohlídnu na vás, jako. Ale... Když už něco vytvoříte, protože... Řekl jako někdo Marti, že by měla teda začít jíst? To nepomáhá. Vůbec nepomáhá. Měla by taky, ale tohle to zkouším už 10 let a nepodařil se mi. Myslíš? Tak počkej, ať se mi neklepe ruka, počkej. Ale myslím jako Instaxem, víš? My ti ubíráme krátké školení. Kome, to je vážné. Tak, no tady pije kousičku. Dáš si panáčka? Ne. Nedáš si panáčka? Is that vodka? That's too bad. No. Calvados from apples. Takže jsou nový příchozí. Ano, to je můj brácha. Dobrý den, zdravím vás. Zdravím. Petreček, přítel rodiny. Jsou z Krnova, z nevěsty. Všichni Němci. Němci tady. Víte Němci. To jsou Němci ze Ženevy. Dobrý den, já vás zdravím. Já jsem bydlel s Marťou v Anglii, jsme kamarádi. A to je na uvítanou. Děkuji moc. Tam padlička. Takovou jsem dostal. So it's homemade from apples. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Great. Cheers. Cheers. C'est comme il appelle? Calvados. Ah ouais. C'est juste. Dobrý den. Na zdraví. Dobrý den. Jsem se seznámil.